Ale všem a vítám vás u svého dalšího dáze hry World of Tanks a dneska tady máme replay s desítkovým Ebrem v rankedech a možná když zapátrat, když se podíváme semka tady na tuhle překrásnou IS-7, tak zjistíme, že to je jako je moje IS-7, jo? Jako krásně třeba markovaná. Jo. Pro mě ta bitva, pokud se nepletu, nebyla úplně nejlepší. Jenom se kouknu schválně na to, na týmový skóre, jakže jsem dopadl. Jo, no, zase taková katastrofa to nebyla z mojí strany. To vám můžu říct dopředu, ale to je trošku jedno. Tak, zpátky k vodku. Aha, vypasená hudba. Ale prostě jako to zajímavější se stalo spíš tady s Ebrem, jo? Takže Ebr, Prochorovka proti jenom jeden Ebr, což jako je super. A samozřejmě tak se i nezapl fofrmot a rychle do křoví, jo? Samozřejmě to má ovarkovaný. Je to od hráče Adox 256 z klanu Fear. A tady už krásně protiskautnul jejich Ebra. Tak, tady TVPčko takový. Tak, tady číháme, jinak já jsem to strategicky zajel semka, protože tady jsem většinou hrál, když jsem tady byl na rankedech a vidíte, jak už mu to začíná lítat. TVPčko takový. Tak, super Kongo tamhle. Eber dostal za 512, což můžu vám říct, že to jsem byl já, že tuhle střelu jsem si schoval pro Ebříka já. Takže tady už začíná spolupráce. No a už prý prohráváme velitr HPček, no. Což není úplně nejpozitivnější. Jsem teď dostal Tartin samozřejmě, protože proč ne? A pokračujeme dál. Tak, Eber tady se snaží jet sniky, ale nějak mu to nevychází. Ovšem uniká i s plnýma HPčkama, ještě zraky jsem teď dostal pytel do odpadkového koše, když jsem gestikuloval, že nechci být rušen. Ježišmarja, co to jako je? Tady člověk už nemá klid na natáčení. To je hrozný tohleto. Jinak, ale možná vyjde jako nedělní speciál, možná ne. A jinak natáčím to v úterý 6.4. Bitva se odehrála včera, tak to je krásně kličkuje mezi střelama. Jsem tak nevidí další 420. A já tě vidím, když mi jde tamhle vzadu, jak říkáš, si to užíváš. Tak tady ostávají všichni, to je s tebečkou už je mimo. A tady správně takticky si jel do nižších křoví, aby uhnul tomu. Uhnul baňšotování. Tak. 2:15 pryč. Teda 3:15. Ne, 2:15. A jako skóre 0-1 prohráváme prý o 3 litry. Což jako je super. Ou, STBčko a Badger se trefili blindem. To tady dostal od nás. Grill dostal. Já samozřejmě se nakoupil Kraken s Petnem. Nicméně Adox nesvítil a potom co byl jako vyblinděný, tak jako si řekl, že začne postupovat pomalu dopředu, jo? Momentálně 2 litry assist, což není za stolik, tady je úplně vidět, jak se snaží regulovat tu rychlost toho, tak tady čeká, jestli tam někdo není. Když se tam koukneme sami, tak je tady povolený, je tam povolený strom. Někdo je sneaky mother trucker, kdo schodil strom, aby měl lepší kamo. Tak samozřejmě svítí, na kopci skoro nic nemáme, takže tam není řeč o nějaký podpoře z kopce. Nicméně Artiny očividně podporují celkem solidně. A dalších kolik? 600 pade assist. To vypadalo, že se možná bajdoval já, ale úplně špatný křoví. To je samozřejmě bliká, kde jako je. No, tahle střela letěla hodně vysoko, ta neměla šanci na trefení. A TGVčko. Já jsem to tam blindoval a doufal jsem, že bych měl nějaký blindy do nich, ale myslím si, že jsem bohužel neměl ani jeden. Tak, opatrný postup zase o pár kroví dopředu. Tak, nepřátelský Ebr svítí. A je vypnutý. Si nejsem jistý, jestli jsem mu dal blinda nebo ne. Teda, jestli jsem Ebra trefil nebo zabila vaše slunože už trka čistě, ale... Každopádně 3800 asist, jo? A jako není to, že by úplně kempil.
teď si říkám, tohle je špatný, tohle je špatný, teď tohle STBčko musí dát na proxy. Nicméně tohle, co tady předvádí tady kolega prostě s Ebrem, je čistá chladnokrvnost, protože STBčko odjíždí, až by svítil. STBčko 80 metrů daleko, jo? A protože stál ve křovík s lightem, ale ne úplně ideálně, jak by to asi chtělo, tak ho nespotl. Zajímalo by mě, jakou má tady v tom kamufláž na posádce. Tak kamufláž tam má asi, ale jaký procenta kama má celkový. Protože 80 metrů, když tě nespotne STBčko, co by měl mít, tak 460 metrů dohled. To už jako je hodně dobrý kamo. Tak opatrně metr za metrem postup, skóre 2-1. Jdem o 1000 HPček. Tak pozor, STBčko není spotem tady. Je mistra Febrovi, ale nikoho jiného a už jsme překročili v klidu 5000 asistovaného poškození. Což jako je normálně už moc pěkná hra pro Lighta, nicméně mohu vám říct, že tohle je teprve začátek. Což jste asi pochopili z názvu, doufám, že jsem ho dal takový, jaký jsem zamýšlel, nejspíš jsem dal úplně jiný, takže jste to možná z názvu nepochopili. A to je jedno, tak STVčko zase přijíždí blíž a zase odjíždí. Jo, tady stojí přes dvoje křoví, tady STVčko nemá šanci spotnout, jo. A je vidět, že to prostě naskakuje. Bohužel ta 140 je tam tak dobře zakopaná, že jako s ní nejde nic jiného udělat, tak STBčko a nic. Málem ho proxy spotl a nic, ale tady i Adox stihl ujet, což jako je neuvěřitelný. Prostě na metr přesně z toho vyklous. Já jsem se přesunul na střed, abych tam dělal nějaký čokočuku brky. Tak jedna rána a je mrtvej po dalších třech. Zajímavé je, že dostal teďko jenom za něco XP, ale to nevadí. Tak další a 140 už jako odjíždí do prčic. Což jako znamená, že je čas... Oh, dobrý den pane TP, když... Já myslím, že jsem psal někdy, že... Schválně, pauzem si to. Máme tady nějakou zprávu ode mě? A nope, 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 ne, ne. Je taky nic. A, píšu, TVPčko a grill. A, jo, TVPčko na H1 samozřejmě, což je tady to, tahle pozice samozřejmě. Aha. Takže jsem psal nějaký pozice nepřátel. Tak, ale teď je tady mistr TVP, TP, ne TVP, ale TP. Tak. TPčko samozřejmě svítí, projíždí kolik? 80 metrů. 80 metrů od našeho Ebra. A nic. Tak a 8000 asist už je pěkný. A Badger, to je ten hajzl, co mi dal, co dal nám ze začátku. Tak tady nevím, po kom střílí přesně, ale očividně Badger umírá. Ale beru, už jde full trulom. Já tady píšu, že to, že mu pomůžu. Tak samozřejmě, co se teďko Stigovi stane, je to, že tu 100, teda 261 jenom treknul. Nebo to bylo v jiný bitvě? Nevím. Nicméně tady tímhle tím nájezdem sice ztratil téměř všechny HPčka až na 17, což je pořád 18 víc, než je potřeba k vyřazení z bitvy. Ale právě se přehoupil přes 12 litrů asist. Tak, Mr. TP. To nevím, jak tam prošlo, ale budíš. Tak. TVPčko tam něco kutí. Dostává a umírá. Tak se rozsvícuje postřel na TVPčko. Cik-cak, cik-cak, zigzag, zigzag, aby jsme uhli
případné artibaráži. Tak připraven k palbě, no. Tady v venku už zase je chumelenice. Jinak, jo, aprílové počasí prostě. Tak tady pěkný přeskok přes koleje, spotí Krakena, spotí Artinu. Zamířit, zabít Artu. Tak Krakena střílím na, kopec, já to vím. Že jsem střílel já jeho. No a tady je 140, co se snaží nasměnit Krakena našeho. Bohužel tahle rána šel do kopru. A 140 se otáčí a zabíjí tady našeho kolegu v Ebrovi. Takže podle hry by měl za tuhle bitvu mít co vidíme v bitvě? 1187 damage a 14,3 litrů asist. Jenomže získal opravdu tolik asistu? Nebo ho bylo víc? Dozvíme se již za chvíli, jen co přepnu scénu. 100 000 kreditů, 101 skoro. No a zjišťujeme, že těch toho spottingu bylo trošku víc. 15 377. Což je jako monstrózní asistovací bitva, jo? A on je takový blind assist, to znamená, že když tank zhasne, který si svítil a nějaký 3 sekundy potom, co dost. Jo, 3 sekundy na to, co zmizí, tak je ještě takzvaný blind assist, že to znamená, dejme tomu sekundu a půl potom, co zasne, přilítne rána a tarty na 4 kila, tak to se ti ještě přičte do assistu, takzvaný blind assist, jo, že to ještě bylo bezprostředním stavu potom, co zhasnul. Na je to 3,63 kiláku, 9,5 minutová bitva, moc pěkný. 5 ran vystřelený, 4 trefy, 4 průboje, 800 nasnipeno, 1187 nastříleno, 9 nepřátel odhaleno, zajímavý. No, týmový skóre tak. První na damage Artina překvapivě, pak Bobček, Artina, Grill, já, což aspoň něco. Vidíme, že na damage se úplně neprosadí. U nich samozřejmě Artiny, trochu Kraken, trochu Grill a pak někdo. Je překvapí, že takový nepřátelský tým vydržel v bitvě 9,5 minuty. A se nechtěl. Když se koukneme na XP, tak samozřejmě jednoznačně první 1614 base XP, moc pěkná bitva, moc pěkná. Já jsem se umístil tady, získal jsem prýmek, byl jsem taky spokojený. Takže tady vidíte jako sílu Ebera na tom, Ebera prostě na spotu. No a 1614 base XP jsme tady viděli, tady. Celkově z premiový účet, jo, tady je to špatně vyčíslení, tak bylo základ premiový účet, to bylo 2421. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu rád, když tam necháte palec nahoru, komentář či odběr. V popisku videa naleznete mody, moji facebookovou stránku či Discord a také e-mailovou adresu, kam můžete posílat vaše povedené replay nahrané na waterplace.com. Já se na ně kouknu a když se mi budou líbit, tak je tady zveřejním. Tamhle máme mě vzadu. A takže ještě jednou děkuji za sledování a u dalšího zase někdy. Aloha!